se poprosím o to, abyste se stišili a aby čtvrtá se mohla začít se svou divadelní hrou. Vážení diváci a především milovníci staré dobré klasiky, naše Československá televize už za moment bude vysílat němý černobílý film z roku 1920. Řadu let byl uchováván v trezoru a právě dnes máte tu možnost společně v předvánoční atmosféře zhlédnout první sfilmovanou verzi tradiční balady pod názvem Rychlá smrt. Přejeme příjemnou zábavu. Poledne v tom okamžení táta přijde z roboty a mě hasne uvaření pro tebe, ty zloboty. Mlč, lehusar a kočárek, hrej si, tu máš kohouta. Jdeš kohout, kočárek, kopác, letí do kouta. A zas do hrozného křiku i bodejště sršeň sám, že na tebe nezvedníku polednici zavolám. Pojď si proň ty polednice, pojď, vem si ho z losníka. A hle, tu kdo z usvětnice, dveře zlehka odmyká. Malá, hnědá, tváři divé, pod plachetkou osoba, o berličce hná ty křivé hlas, vychřice podoba. Jsem dítě, Kriste pane, odpust hříchy hříšnici, ty, že smrtí neovane, ejhle, polednici. Ke stolu se plíží, píše, polednice jako stín, matka hrůzou sotva dýše, dítě chopíc na svůj klín. A vinouc je zpět pohlíží. Běda, běda, dítěti, polednice blíž se plíží, blíž a již je v zápětí. Již vztahuje po něm ruku, matka tisknouc ramena, pro Kristovu drahou muku klesá smyslu zbavena. Tu slyš, jedna, druhá, třetí, poledne zvon udeří, klikat spakla, dveře letí. Táta vchází do dveří. Ve mdlobách tu matka leží, k ňadrům dítě přimknuté. Matku vzkřísil ještě stěží, avšak dítě zalknuté.